Dobré odpoledne, já jsem Martin Sivák, tady vidíte radioamatérskou značku OK7MS a já vám dneska zkusím nastínit, co vlastně radioamatéři dneska dělají, protože většina dotazů, které dostávám, z kterých samozřejmě částečně je to sranda, ale částečně se lidi fakt ptají, je k čemu vlastně jsou radioamatérské vlny a služba, když máme internet a mobily, že jo? Takže já to zkusím vzít trochu, bude to trochu encyklopedické, bude to možná trochu rychlejší, kdybyste měli nějaké dotazy, určitě se pak na konci zeptejte, nebo se za mnou zastavte ke stolečku, který tam mám vzadu, kde už jste určitě někteří viděli, že si tam tak různě hrajeme s antenkama, tak já vám můžu povykládat nějaké detaily i technicky. Tak o čem vlastně dneska budu mluvit? Na začátku velice rychle musím zmínit právní formu a vůbec pravidla pro to, aby člověk mohl být radioamatér, nebo co si takový radioamatér může dovolit. Pak vám ukážu, co vlastně ti radioamatéři dělají a některé specifické věci pak zmíním v části, která se bude trochu věnovat elektronice, protože ta je prostě ve všem a konstrukci. Další velkou oblastí je provoz. Ne všichni radioamatéři si staví rádia, to sice by to měli umět, ale ne všichni to dělají a spousta se jich zabývá provozem, znamená tím samotným užitím těch radiových vln. A pak vám ještě ukážu několik zmínek o, řekněme, netechnickém užití těch radioamatérských výdobytků. Takže právní okénko. Amatérská radiokomunikační služba je služba pro sebevzdělávání a výzkum. Ze zákona nesmí být používána komerčně, nesmíme předávat zprávy pro třetí osobu. Podmínky stanovuje nějaká vyhláška, číslem vás tady, to máte na slajdu, to vůbec číst nebudu. A abyste vůbec mohli vysílat, tak musíte mít průkaz odborné způsobilosti, tam si vás na ČTU vyzkouší, co všechno umíte, neumíte, je tam všechno o technice, provozu, nějakých právních věcech. A následně si zažádáte o značku, dostanete nějaký svůj identifikátor a pod tím pak vystupujete. Co to vlastně znamená? Takže vysílat můžete s oprávněním nebo pod dohledem v klubu. Spousta radioamatérů začínala tak, že se přihlásila do radioklubu. K tomu nepotřebujete žádné zkoušky. Tam pod dohledem zkušenějšího operátora si vyzkoušíte různé techniky, různá rádia, různá pásma, různé věci. A k tomu nepotřebujete značku. A pak oni vás aj naučí, připraví vás na ty zkoušky nebo na to, co chcete dělat a všechno je v pohodě. Znalost Morzovky už není podmínkou. Kdysi dávno, dneska už by se dalo říct, kdysi dávno, já si myslím, že je to tak 15, možná i 20 let, byla Morzovka povinnou součástí znalostí radioamatéra. Dneska už to tak není, protože námořní služba, která na to spoléhala, radioamatéři byli jedni z těch, co přijímali nouzová volání, tak už používá satelitní krabičky a spojení a Morzovka už se prostě na tohle nepoužívá, pokud nedojde opravdu k nejhoršímu a všechno ostatní nevypadne. Příjem tady v České republice, tohle specifické pro Českou republiku, můžete provádět bez omezení, bez značky, bez zkoušek i dneska. Můžete poslouchat policejní frekvence, sanitky podobně, pokud se vám to povede. Dneska už jsou šifrovaný, takže už spíš ne. Jediné, co nesmíte, je tu informaci, kterou byste případně zaslechli, jakkoliv dál šířit. Takže příjmu se tohle vůbec netýká. Pokud si hrajete s nějakýma USB klíčenkama, RTL, SDR a podobně, na to žádné zkoušky nepotřebujete. Pokud už ovšem to oprávnění máte, tak v České republice je to typ A, to znamená plné zkoušky, ne novice, které jsou nějak omezené, tak můžete v té červené zóně, v té červené zóně 3 měsíce pracovat bez jakýchkoliv místních dalších podmínek, obvykle. Je to určitá dohoda mezi těmi zeměmi, je to Mezinárodní konference poštovních služeb, která to zajišťuje, CEPT, je to takový zvláštní jméno, ale patří tam prostě i rádiové vysílání. Maximální vysílací výkon, pokud by to někoho zajímalo, tak ve městě za běžného normálního provozu je 750 W. Během mezinárodního závodu anebo mimo město můžeme používat 1,5 kW a během mezinárodního závodu mimo město je teoreticky možný vysílat až 3 kW výkonu, což je něco naprosto nepředstavitelného. Měří se to na konektoru, to znamená, k tomu ještě přičtěte směrovou anténu a už vám opravdu budou padat pečení holuby. Taky odnapájet to někde v terénu na poli 3 kW není nic úplně jednoduchého. Tak, teď už se dostaneme k těm oblastem toho zájmu. Já jsem to rozdělil do takových dvou skupin, jak už jsem zmínil, část je elektronika a nějaké konstrukce. A ta druhá část je provoz, nebo vůbec využití těch rádiových vln.
V těch konstrukcích to ovšem není jenom elektronika. Jsou radioamatéři, kteří se zabývají třeba, dá se říct, strojírenstvím. Sestavují antény a podobně, morskliče, já tam na to budu mít ukázku. Jsou radioamatéři, kteří se zabývají letectvím. Je i poměrně velké množství radioamatérských satelitů. O tom taky ještě budu mluvit. Pak dnes, v dnešní době, je už všechno na počítači, takže velké množství radioamatérů, kteří se zabývají vůbec využitím počítačů a informatikou. Případně je tam obrovský překryv, a opravdu je to velký překryv z fyziky a radioastronomii, protože my se zabýváme, vlastně veškerá komunikace jde odrazem o ionosféru, hlavně na krátkých vlnách, nebo musíte projít ionosférou, abyste se bavili s nějakým satelitem. Takže ti astronomové a fyzici jsou do tohoto velice taky zapojení. No a pak ti provozáři, tak máte skupinu takzvaných prepperů, nevím, jak to úplně přeložit do češtiny. To jsou lidi, co se připravují, řekněme, na konec světa, když to přeženu. Jinak to může být třeba jenom blackout, výpadek elektřiny nebo podobně. Máte lidi, co prostě jenom je baví vylézt někde na kopec a tam si zavysílat nebo ostatním umožnit je přijmout. Existuje radioamatérský sport a ten má, co mě se týče, dvě hlavní skupiny, o těch budu mluvit. Pak máte sběratele. Můžete mít lidi, co se snaží získat potvrzení spojení na co nejdelší vzdálenost, co nejmenším výkonem, nebo takové pohlednice z co největšího počtu zemí. Pak je pár, taková určitá skupina, kteří se zabývají opravdu řízením provozu a komunikací, třeba v nouzových situacích a podobně. A já teďka se k tomu těm detailům dostanu. Ještě než se dostaneme k té konstrukci, tak jsme na OpenAltu. Tak jak je to vlastně mezi radioamatéry a open source? Tak slyšel jsem pěknou poznámku od některých ze starších amatérů, kteří říkali, radioamatéři byli open source ještě předtím, než ten pojem vůbec vznikl. A to byla pravda. Bohužel dneska už to úplně neplatí, protože Čína je prostě obrovská konkurence a radioamatéři úplně nepotřebují, aby jim všichni, jako všechny designy někdo vykradl a pak je komerčně prodával i v zemi, kde oni to vymysleli a úplně je obešli. A na druhou stranu radioamatéři mají povoleno si ty zařízení sami postavit. My je nemusíme homologovat, my si můžeme postavit, co chceme, vysílat s tím, pokud dodržíme ty podmínky toho vysílání, nesmíme způsobovat rušení a tak podobně. Takže za to, že to zařízení funguje správně, neručí výrobce, nebo lépe řečeno, ano, neručí výrobce, ručí za to ten provozovatel, což je ten radioamatér. A proto, protože si ty zařízení upravujeme, je ještě pořád prakticky 100% ke každému tomu rádiu se dá získat blokové schéma, dost často i vzhled desky plošných spojů. Takže by se dalo říct, že radioamatéři pořád ještě jsou open hardware, pořád provozují open hardware. Co je omezené, a dost často to tak funguje, je ten firmware. Ten dostanete buď na vyžádání, nebo je třeba vázaný na značku, nebo je vázaný na sériové číslo toho plošňáku. Jsou pořád výrobky, které mají otevřený zdrojový kód, ale jsou už i takové, které byly otevřené a už nejsou, anebo od začátku nejsou otevřené. Komerční rádia dost často nemají otevřený zdrojový kód, ale schéma pořád dostanete. Můžete si to rádio opravit, pokud se tam něco stane. Já tady musím zmínit kolegu, který je teď v Chorvatsku s jedním open rádiem. Zkoušeli jsme s ním dělat tady spojení, to je Jarda Škarvada, tady z brněnského Red Hatu. On maintainuje desítky balíků s radioamatérskou tematikou a další ve Fedoře. Takže to, co já tam mám na stánku, je Fedora a většina těch balíků, které tam používáme, tak Jarda maintainuje. Takže on je poměrně dost užitečný, navíc on je sám radioamatér samozřejmě, jinak by to nedělal pravděpodobně. Tak, teď se trochu dostaneme k té konstrukci. Moderní HAM elektronika. Dneska je všechno softwarově definované. Prostě software defined radio je úplně všude, ať už jsou to malé konstrukce, nějaké po domácku, RTL SDR se samozřejmě používá, používají se FPGAčka, používají se všechny možné procesory. Pokud jste byli na nějakých přednáškách, kde se mluvilo o makers, tak oni mluví o Arduinu, mluví o ARMu, RISC-V jsem teda ještě neviděl, ale to ani u běžné populace, tak ty všechny procesory a FPGAčka používají i radioamatéři. Ten překryv je obrovský, dá se říct, že radioamatéři jsou makers taky. Co děláme, co je ta specifická část, je buď ten analog, nebo třeba nějaká digitální forma. Radioamatéři můžou vysílat legálně na několika vyhrazených pásmech. Těch vyhrazených pásem je
No, já bych řekl tak ke 20, jestli to dobře počítám, možná 30. A jsou to bloky frekvencí až někam do 250 GHz. Tady je pak odkaz, až si případně dojdete domů a stáhnete si prezentaci z webu OpenAltu, tak já jsem tam dal poměrně hodně odkazů, tak si můžete to proklikat. Odkaz třeba na Spektrum ČTU, což je výborná služba, kde si můžete podívat na to, která frekvence vlastně k čemu slouží a můžete si vyfiltrovat například radioamatérské frekvence. Další věcí, co radioamatéři staví, krom rádií, jsou třeba zesilovače. A jak jsem říkal, až po 3 kW. Jsou i firmy, které vznikly z radioamatérského přičinění, ale stavíme i malé zesilovače, 5 W, 2 W, protože jsou i pokusy o spojení, které probíhají s tím, kam až se dovolám na 1 mW, nebo kam až se dovolám, když budu na Arduinu jednou nožičkou přepínat jedničku a nulu a s nějakou cívkou z toho udělám sinusovku, bez jakéhokoliv zesilovače. A to jsou překvapivě desítky, stovky kilometrů. Takže celé spektrum, od naprosto minimálního příkonu a výkonu až po velký. Další poměrně velkou oblastí, kde se radioamatéři realizují, co se týče konstrukce elektrických přístrojů, jsou měřící přístroje. Tím, že my musíme garantovat, že ta zařízení dodržují nějaké podmínky, tak vyrábíme spoustu různých měřících přístrojů. Oni nemusí být úplně super drahé, ale prostě různé přípravky, různé grid dip metry, které se dělaly už před 50 lety. A nebo tady vidíte obrázek vektorového analyzátoru, který popravdě není úplně levný, funguje do asi 1,5 GHz nebo 1,3, to na ně mají napsané, má poměrně vysoké rozlišení. Jsou i mnohem levnější, jeden mám zase tam sebou, na nové NA, které je jenom 8-bitové, nemá to žádný super rozlišení, funguje to do poměrně vysokých frekvencí, protože to je jenom 8-bitové a v kalibrací jako laboratorní přístroj někde ve zkušebním ústavu by to určitě neprošlo, ale na orientační měření v terénu je to naprosto dostačující. No, tady jenom jsem chtěl rychle ukázat, je spousta firem, které vznikly z přičinění amatérských rádiových operátorů. Pokud někdo znáte firmy v komunikacích, tak nebo třeba vůbec amatérské jako firmy, co vyrábí amatérská rádia, tak firmy jako ICOM, JESU, Elecraft jste už asi slyšeli. Taková zajímavost je, že třeba firma Qualcomm, která vyrábí, řekl bych, skoro majoritu komunikačních čipů dneska na trhu, tak vlastně mezi spoluzakladateli jsou zase amatérští rádioví operátoři, nebo speciálně jeden. Když už jsem se bavil o těch VNAčkách a SDRkách pro laboratorní použití, tak Etus od Meta Etuse, který, jak vidíte, zase má značku, je to radioamatér. To je zařízení, které stojí desítky tisíc, používá se v laboratořích a na univerzitách po celém světě a zase to vzniklo jako radioamatérská konstrukce. Flex Radio, to tady mám zmíněné ze speciálního důvodu. Gerald Youngblood napsal v roce 2002 článek, na který je tady odkaz v časopise Quex, který se jmenoval SD Radio pro masy. A tím víceméně odstartoval minimálně v oblasti amatérského rádia to, co dneska máme. To je před 20 lety vlastně. A tam popsal konstrukci softwarově definovaného rádia z bloky, které se dodnes používají. No a pak zase další zajímavost, firma Heil od Boba Heila. Pokud děláte zvukaře, tak jste to asi slyšeli už to jméno. A ten vyrábí mikrofony a sluchátka, zase má celou řadu produktů pro radioamatéry, ale samozřejmě se zabývá i dalšími trhy. No a takhle nějak vypadají moderní rádia, to je jenom velice v rychlosti. Všimněte si, že tam jsou jak velká rádia, tady třeba toto je jedno z těch největších, nejmodernějších, nebo tady to za mnou. Toho jedna z novinek od ICOMu, ale jsou tam i maličká rádia, jako třeba toto. Jak už jsem říkal, někteří radioamatéři vysílají z domu, něco si spojují, komunikují, někteří lozí po kopcích. A třeba toto rádio běží na 9-voltovou baterku, je extrémně lehké a na tu 9-voltovou baterku běží hodiny, je to jenom na morzovku. No ale když lezete někde na kopec, na nějakou 1500, 2000, tak opravdu nechcete tahat žádná kila navíc. Ale vnitřnosti těchto rádií jsou všechny velice kvalitní. Všechny mají velice dobrý přijímač a všechny velice dobře fungují. Není to úplně jako amatérská konstrukce na koleni, když i ta se dá udělat kvalitně. Stejně tak vidíte 3D tištěný obal. Mimochodem tady to TrueSDX rádio za mnou, to je jeden z těch příkladů, kdy
USDX bylo původně rádio od autora, německého radioamatéra, které bylo kompletně open source, a potom, co mu Čína provedla, co mu provedla, tak už firmware open source není. No, jak to vypadá uvnitř moderního transceiveru? Já vám nebudu ukazovat úplně schémata, to asi úplně nepůjde, ale ty dva hlavní bloky, které popsal právě Gerald Youngblood, jsou tenhle typ mixéru, tady vidíte typ součástky 3057, to je analogový multiplexor. Dřív mixéry byly vyvážené směšovače, nějaké cívky, transformátory, které to rozhodili na to, aby to bylo vyvážené, aby to bylo vlastně od středu na obě strany. To se pak nějak dál zpracovávalo analogově. Toto je 1:4 analogový multiplexor, který vlastně navzorkuje, když si představíte kruh, tak 0 stupňů, 90 stupňů, 180 stupňů, 270 stupňů. Vlastně jenom čtyři vzorky v tom kruhu, nicméně ze vzorkovacího teorému víme, že nám stačí dva. Tady to vzorkuje na v komplexní rovině, takže vlastně máme dva vzorky pro reálnou a dva vzorky pro imaginární, což nám stačí. A to už je počítač schopný zpracovat a dekodovat z toho jakýkoliv signál. A tohle je vlastně digitální řešení analogového problému. Tam nemusí být v tomhle místě konkrétním nemusí být už žádná cívka, prostě je to digitální multiplexor analogový, ale jako analog prochází skrz, to je digitální přepínač, který jenom přepíná do 4 různých kondenzátorů, který se pak nějakým analogově digitálním konvertorem přečtou a to už se analyzuje. No a pak zatím už máte ten analogově digitální převodník a nějaké DSPčko nebo procesor. Toto je blokové schéma rádia Elecraft KX3, ale ty ostatní jsou velice podobné. Je teďka modernější rádia, rozvoj techniky pořád akceleruje, používají už direct sampling, takže už vlastně nemají ani ten mixer, ten analogový digitální konverter už je schopný zpracovat signály v desítkách a stovkách megahertz, tak oni ho pověsí vlastně přímo na anténu a přímo vzorkujou to rádiové spektrum. To má své výhody i nevýhody, ale používá se to. No. Ukazoval jsem rádia, to bylo víceméně všechno, to byly krátkovlná rádia, byla to rádia na stůl, tohle jsou ručky. Ručky občas někoho vidíte, třeba s Baofengem, ručky fungují na ty vysoké frekvence a zase někdy, když běháte, tak chcete tahat velké rádio. V dnešní době dost těch ruček umí digitální provoz, radioamatéři mají několik těch protokolů pro digitální provoz, D-Star, DMR, dá se říct, že to je jak digitální mobilní telefon. Prostě máte někde základnovou stanici, je to převaděč a on se digitálně baví, digitální hlasový protokol. APRS je speciálně radioamatérský protokol, Amateur Position Reporting System, si myslím, že je to původní překlad té zkratky. Je to paket rádio, kdy buď vysíláte svoji polohu, nebo vysíláte počasí, nebo si přesto můžete posílat zprávy jak SMSky. Je to poměrně rozšířené. Pokud někdo děláte stratosférické balony, nebo si hrajete s balony, tak APRS se dost často se používá na sledování, kde ten balon zrovna je, protože je poměrně velká síť základnových stanic, které to přijímají, nebo dobrovolníků, kteří přijímají ten protokol. V této oblasti se hodně realizuje Čína také. Taková ta úplně asi nejznámější firma dneska je Baofeng, nebo oni se teď myslí jmenují BTech. Ta cena je výborná, tomu se prostě nedá konkurovat, ale pozor na to, třeba v Německu už celníci zabavují zásilky z Baofengy, protože se zjistilo, že sice ty první kusy, které proběhly nějakým měřením, tak splňovaly všechny podmínky typu rušení, signály, které tam nemají být a podobně, ale ty dnešní výrobní kusy už to tak úplně nesplňují. Nebo nesplňovaly. Navíc Baofeng se potýká i s tím, že i v rámci Číny je klonují, protože je to velký trh. Takže Baofeng se teď snaží, přejmenoval některé modely, ale prostě celníci už to jako znají a dávají si na to pozor. Takže ne všechno, co je jako levné, už dneska v Evropě projde. No, teďka, když jsme se bavili o open source, mám tady určitý seznam zařízení, je to takový výcuc, které opravdu jsou open hardware a které jsou open source. Jedno z nich je BitX, což je ne ani tak rádio, to je ten obrázek vpravo nahoře, to je jedna z inkarnací. To není ani tak rádio, to je spíš stavebnice modulů, které se dají pak se skládat do produktu. Ne, že byste si museli vždy koupit stavebnici, i když to u radioamatérů je poměrně běžný způsob nákupu zařízení,
ale ten autor vyrobil prostě mnoho různých kombinací těch modulů. To je plnohodnotné rádio, je to SDR-ko a je open source a open hardware. HPSDR je spíš projekt, zastřešující jméno pro projekt, kde je třeba rádio, které se jmenuje Hermes. A to je taky kompletně velký projekt, všechno možně open source. Nejsou tam jenom rádia, myslím si, že tam měli i rádiový tuner, přizpůsobení k anténě a další komponenty klasické stanice. MicroSDX, jak už jsem zmiňoval, to je ten příklad toho, kdy DL2MAN kvůli čínským klonům, které se dostaly až na německý trh, kde vlastně prodávali jeho zařízení pod cizí hlavičkou a on z toho neviděl ani desetník, tak uzavřel firmware a začal vydávat TrueSDX. HackRF1 je takové trochu kontroverzní zařízení, to je ten druhý obrázek. Pokud si to někdo koupí jako rádio, jako SDR-ko a porovnává to třeba s klíčenkou RTL SDR nebo s nějakýma jinýma SDR-kama do USBčka, tak je většinou zklamaný, protože to je half duplexní vysílací zařízení, to může buď vysílat nebo přijímat, ale má to tu vysílací část, ale je to jenom 8-bitové, nemá to žádné preselektory, ten přijímač není úplně citlivý, takže když si to někdo koupí, jako ha, s tím budu moct tady vysílat a vlastně je to na stůl, vyměním tím RTL SDR klíčenku, tak je zklamaný, protože to není rádio. To je laboratorní přístroj, který slouží k ladění a vývoji zařízení, kde ten vysílač je na druhé straně stolu než ten přijímač. Jo, tohle zařízení není na to, abyste tím vysílali po celé planetě. Ale jako laboratorní přístroj to funguje velice pěkně. A to poslední, co tady zmiňuji, je nano VNA, což je obrovská halda zařízení, to je skupina obrovské haldy zařízení, které všechny vychází ze stejného základu, stejného schématu. A je to vektorový analyzér. Zase není moc přesný, nemá moc velký dynamický rozsah, ale je extrémně levný a na měření v terénu můžete mít buď malou krabičku, která je menší než mobilní telefon, nebo než můj mobilní telefon, nebo větší krabičku, která je jak větší mobilní telefon z dnešní doby, když to tak řeknu. Já mám zase jednu inkarnaci na nové, na jednu z těch větších, tak mám tam u sebe, takže kdyby někdo měl zájem se podívat, jak se vlastně měří anténa, tak se může zastavit, já mu ukážu, které ty křivky z toho vlastně vylezou a co v nich vidíme. No, radioamatéři dělají spoustu nerádiových konstrukcí. Například morzovkové klíče, i když morzovka není povinná, spousta lidí pořád používá, protože lidské ucho je extrémně citlivý přijímač a stačí slyšet jako úplně jemné pípání a jste schopni to dekódovat, pokud tu morzovku umíte. Typická rychlost je 15 až 20 slov za minutu, což je poměrně vysoká kadence pípání. A já se přiznám, že já to nezvládám ještě a ještě nějakou dobu nebudu. Nicméně je poměrně dost výrobců klíčů. Já jsem tady zmínil 3, úplně náhodný výběr, není tam žádný specifický důvod, proč jsem vybral tyto. Begaly zmiňuji speciálně proto, že to byla firma, která vyráběla pletací stroje. A protože majitel byl radioamatér, tak si řekl, já dělám jemnou mechaniku na ty pletací stroje, tak morze klíč bych asi taky zvládl a tak vyrábí morze klíče. To je ten vpravo nahoře. Vamatech je německá firma, mně se ten jejich klíč prostě hrozně líbí, to je cestovní klíč, ten červený nahoře, ten druhý odprava. A ten je prostě moc pěkně udělaný. No a pak je třeba Zach, což je tady český radioamatér, který vyrábí taky frezované klíče na CNCčku, všechno je to poměrně přesné. Radioamatéři rozhodně to jako napilujou ručně někde na kolení, používají se moderní přístroje, moderní vybavení a to je ten poslední klíč, co tam vidíte s těma dřevěnýma pádlama. Další z mechanických částí, co radioamatéři běžně dělají, jsou antény a kus drátu není problém. A radioamatéři dělají antény třeba pro spojení odrazem o měsíc, nebo spojení odrazem o letadla, nebo nízký výkon přes celou planetu. Vzdálenost můžete nahnat buď tím, že přidáte výkon, nebo uděláte efektivnější anténu například. Tady vidíte obrázek, on asi není úplně dobře vidět, ale to je sestava směrových antén, vysoce směrových antén ve steku, já nevím, kolik jich tam má, jestli jich tam má 8, nasměrovaná na měsíc a tam se prostě s využitím vhodných protokolů, vhodných výkonů opravdu dělá spojení odrazem o měsíc. Ono je to poměrně daleko, takže to chce trochu lepší vybavení. Případně laditelné antény. Sedíte si pěkně v teple, natočíte kolečkem a anténa se vám sníží, zvýší, tak aby byla rezonanční na správné frekvenci. To tady v oceny nemám.
Jedna z antén, která je taková zajímavá, tak je magnetická smyčková anténa, nebo malá magnetická smyčková anténa. A tady v Čechách máme radiomatera, který o ní napsal poměrně citovanou, řekněme, i v zahraničí mezi amatéry známou knížku. A to je pan Burger, který tu knížku tady taky mám, kdybyste se chtěli podívat. A tu anténu tam mimochodem taky mám, i když je to jenom cestovní verze a není úplně efektivní. 3D tisk, pochopitelně radiomateři opravdu nejsou pozadu. Vidíte, že zase buď antény, nebo nějaký přípravky, nebo morze klíče. Ten morze klíč, co vidíte, sobě má poměrně přesná kuličková ložiska. Magnetický, tam není pružina, je tam magnet, který ty pádla oddaluje od sebe, protože když vysíláte morzovku tou rychlostí 20 slov za minutu, tak to je v průměru asi 100 znaků za minutu a to už je poměrně velká kadence a jakýkoliv zaškobrtnutí nebo jako jakákoliv tuhost u těch pádel, že by vyslalo něco jiného, tak vás rozhodí z rytmu, takže to prostě nejde. Ty rekordy při vysílání morzovky jsou určitě přes 40, myslím si, že i k 60 slovům za minutu. A to už teda tímhle pádlem určitě nepůjde, ale těma velkýma stolníma to jde a to je teda cvrkot. To nechápu, jak... 60 slov za minutu? No, 60 slov za minutu. Myslím si, že je to 60 slov za minutu. To standardizované slovo, podle kterého se to měří, je Paris. Paříž. Co radiomateři dělají mimo samotné konstrukce tohoto typu, je to už trochu dál, tak jsou třeba satelity. Radiomateři mají poměrně dost satelitního provozu. První radiomaterský satelit Oscar 1 byl vypuštěný v roce 1961, což je poměrně dávno. Dneska s CubeSatama je to úplně strašně snadný a lítá jich po obloze velké množství. Zmiňuji Boba Twixe tady proto, protože on vymyslel, nebo byl součástí týmu, který vymyslel ten formát toho CubeSatu. On vymyslel tu kostičku, která se víceméně standardizovala a dneska je to formát CubeSatu. Je tady satelit, který... Oscar 1 je ten první nahoře, pak mám druhý satelit, ten jsem zmiňuji speciálně proto, že jeho jméno je FITSAT, i když teda to FIT není tady Česká brněnská univerzita, na které jsme, nebo fakulta, na které jsme, je to japonská univerzita. Ale ten satelit nad Japonskem blikal letkama a na obloze kreslil morzovku. Krom toho měl radiomaják, který se dal přijímat během zbytku toho obletu té planety. Další z významných satelitů byl FunCube, protože k němu AMSAT, což je organizace sdružující amatérské operátory, co se zabývají satelity, vydal i USB klíčenku, něco jako RTL-SDR, klasická klíčenka, ale s lepšími zesilovači, lépe ředitelnou, s vyšším rozlišením. Ten tuner na konci byl stejný, ale veškerá ta elektronika předtím byla jiná. A tu vám taky můžu ukázat, a ta byla speciálně proto, aby mohli amatéři si koupit a přijmout telemetrii z toho jejich satelitu. A mnoho, mnoho dalších, když si kliknete na ten odkaz, tak tam uvidíte asi 10 dalších vypuštěných v jednu danou chvíli. Další blízkou oblastí jsou stratosférické balony. Jak jsem zmiňoval, tam se používá paket rádio, používá se APRS na sledování toho, kde ty balony jsou a je tam zase odkaz na tracker, kde konkrétně teď se dají sledovat balony, vždycky jich je několik ve vzduchu, jsou takzvané floatery, které lítají kolem celé planety. Jsou balony, které vyletí nahoru a prasknou a spadnou, ale jsou balony, které mají povolení na to, že vyletí do nějaké hladiny a jsou speciálně spočítané tak, buď upustí plyn, nebo jsou spočítané tak, že zůstanou v dané hladině, neprasknou, pak letí po celé planetě a řeší se, kam až se dostanou. Tohle je jenom mimochodem obrázek z programu G-Predict, který ukazuje polohu satelitu a já jsem tam naházel všechny, které G-Predict řadí do kategorie amatérské. Jenom abyste si udělali představu, že rozhodně nelítají jenom dva. Věda a měření, Whisper, Reverse Beacon Network, šíření signálu v ionosféře, to tam děláme teďka celý dva dny, ukazujeme. Můžete se dívat, které frekvence, v kterou denní dobu prochází, mezi kterými kontinenty. Citizen Science v oblasti ionosféry, to je středobod celého krátkovlného spojení, takže jsou lidi, co se tomu věnují. Předpovědi podmínek šíření, naklikáte si dvě místa na planetě a zeptáte se, v kterou denní dobu bude nejlepší spojení, na které frekvenci. VOAKAP je ne něco, co by vymysleli radioamatéři, ale používají to, je to už open sourceové, já myslím, že to byl nějaký vládní model před 50 lety možná dokonce, je to předpovědní model pro ionosféru. Další z projektů jsou třeba VX, stanice VX, nebo WX, je zkrátka, kterou radioamatéři označují počasí. Takže
Můžete buď posílat aktuální počasí, nebo se tím dají posílat varování. CVOP je Citizen Weather Observation Program. Programátoři se účastní hlavně v Americe. U nás a v Rakousku se začíná objevat a v Německu, myslím, LoRa APRS, což je na LoRe založené reportování počasí na radioamatérských frekvencích. Jinak LoRu znáte z frekvencí jako 868 MHz nebo 433. To je už dost omezené přímou viditelností. Radioamatéři to používají na frekvenci, já si teď nepamatuju přesně, ale bylo to něco 130 nebo 142 nebo 143 tam někde. Radioamatéři mají kolem 140 MHz vyhrazené pásmo pro nás, takže to je ještě o dalších 200 MHz níž, než je nejnižší povolené pásmo pro ISM, takže to šíření je lepší. Tady vidíte nějaké obrázky. To spodní je právě z APRS a z reportování počasí. SDR a konstrukční software, to mám ten titulek toho slajdu je takový zvláštní, já jsem nevěděl, jak to nazvat. Víceméně tady jsou vyjmenované programy, které nějakým způsobem dělají hardware. Gequerix, Qvisk a GNU Radio jsou softwarová rádia. Pokud máte daný hardware, USRP nebo klíčenku nebo cokoliv dalšího, tak tyhle tři programy na Linuxu můžete použít k tomu, abyste z toho opravdu udělali rádio. Ty dělají tu demodulaci, ty vám pustí to audio, co tam bylo do sluchátek. V GNU Radio postavíte cokoliv. SDR Sharp a HDSDR jsou pro Windows, já osobně nepoužívám, protože jsem Fedora uživatel, ale jsou důležité a známé, tak jsem je musel zmínit, ne všichni z vás používají Linux. Další z projektů, co jsou, tak MEMA na GAL, což je zase open source na analýzu antén, a 4NEC 2, což vychází z NECu. NEC je zase starý akademický americký program na analýzu elektrických obvodů a polí. Tak to jsou analýzy antén. Tady vidíte výstup z jednoho takového modelu, to bylo nějaká jednoduchá anténa směrová. Dva odkazy, které tu mám. WebSDR je agregátor softwarových rádií, které jsou na internetu. Když tam kliknete, tak si vyberete nějaké rádio podle pásem, které podporuje, a můžete si poslouchat, co je ve vzduchu. Echolink je internetová komunikační síť s přispěním rádia, kdy pokud máte tady místní převaděč, třeba na VHF, namačkáte nějaké DTMF tóny, on se prolinkuje s jiným převaděčem třeba v Americe, tak vy tady někde v terénu rádiem zavoláte na převaděč, on to po internetu pošle do Ameriky a tam to ten převaděč odvysílá, takže váš partner to zase uslyší v rádiu někde v terénu. Radioamatérský provoz. Analogový, to, co si všichni představíte, Morzovka, SSB, single sideband, FM-ko, nějaký převaděče, prostě vykecávání se po rádiu. Samozřejmě spousta lidí to pořád dělá. Jsou kroužky, kde se baví o tom, co měli dneska k obědu, aniž bych je chtěl někde honestovat. Prostě plní to i určitou roli sociálního kontaktu. A pak máme digitální módy. Programy jako Felodigi, Xastir nebo QSSTV, kdy přenášíte data. Text, ale v datové, v binární formě. VSJTX, autor Joe Taylor, držitel Nobelovy ceny za fyziku, za výzkum pulzarů v oblasti radioastronomie, a on prostě analyzoval signály, co byly pod hranicí šumu, a jelikož je radioamatér, tak pak naimplementoval to samé i pro nás. To, co tam máme na jako ukázku, ustovečku, komunikace pod hranicí šumu s úplně mizivým výkonem po celé planetě. Dvě věci, co jsem chtěl zmínit ohledně vývoje. Codec 2 je audiokodek, open sourceový a nepokrytý patenty, a M17 je digitální kodek, nebo digitální modem nad tím Codec 2. Bohužel ani jeden z nich ještě není nějak nasazený nikde, protože jsou pořád ve vývoji, ale vypadají velice nadějně. Letectví a vesmír. Už jsem říkal, že stavíme satelity, G-Predict je, pardon, to okno nahoře. A jsou převaděče. Jsou satelity, které mají dvě antény, nebo víc, ale mají dvě antény, vy na nějakých třeba 430 MHz vysíláte nahoru, na nějakých 140 MHz dostanete ten samý signál dolů. A není to vlastně odraz o satelit, je to aktivní retranslační stanice. Takže se můžete spojovat na vysokých frekvencích zase s někým, kdo je poměrně daleko, protože tam je satelit, který převádí lineárně. On převádí třeba frekvence, 100, když to zjednoduším, 144 až 145 na frekvence 433 až 434. Takže tam může mnoho lidí komunikovat zároveň, že každý je na trochu jiné frekvenci, a on to zase převede na trochu jinou frekvenci. Na Mezinárodní vesmírné stanici
ti kosmonauti jsou dost často radioamatéři, velké procento z nich. Bill MacArthur je první člověk, který získal DXCC diplom z vesmíru, kompletně z vesmíru. DXCC je diplom za spojení s alespoň 100 různými zeměmi. Teďka nedávno probíhala akce, nevím, jestli ještě probíhá, SSTV, což je Slow Scan Television, vysílali se obrázky na radioamatérských frekvencích. Tady vidíte jednu ukázku, to je z dřívější instance toho programu, asi před 2 lety, myslím. A opravdu přijímáte obrázek. Další z věcí, co se dělají, jsou právě, už jsem zmiňoval, odrazy o měsíc, odrazy o meteorii, odrazy o letadla. Dovedete si představit, že to letadlo na té obloze, to tam ještě relativně dlouho. Ta zionizovaná stopa po tom meteoru už tam moc dlouho nebývá, takže na hodinové spojení to rozhodně není. Musíte mít protokol, který umí fungovat ve velice zarušeném prostředí a velice rychle. No, stav nouze. To je docela zábavná oblast. Už jsem zmiňoval prepery. Je to příprava na neexistenci nebo selhání infrastruktury. Je na to zase amatérská organizace, která sdružuje zájemce, Amateur Radio Emergency Communications. Existuje výborný videoblog Survival Tech Nord. To je jeden Finn, myslím, že spíš naturalizovaný Finn, který má videoblog a ukazuje, jak použít rádia pro komunikaci z terénu ve spojení se solárními panely, ve spojení s přenosnými anténami, ve spojení s kompletně off the grid. Vyměňuje si e-maily tímhle způsobem. Existuje na to program, který se jmenuje WinLink. Podporuje několik protokolů. Starý proprietární, který se pořád používá, protokol VARA, který bohužel není open source, ale jinak je úžasný. Popravdě řečeno, to se procpe tak špatnými podmínkami, že se tomu až skoro nechce věřit, ale umožňuje to přenášet e-maily, samozřejmě bez příloh a ne žádný spam, ale umožňuje to přenášet e-maily pomocí krátkých vln. Když jsem to tady z Brna zkoušel, tak stanice, přes kterou jsem to dělal, nějaká infrastrukturní stanice, která to pak předávala na internet, když může to být i jenom forward and store, že to pošlete na stanici jak BBSC a pak ten druhý váš partner se připojí na tu stejnou a stáhne si ten e-mail, tak byla ve Slovinsku. Jsou tady i bližší, ale ta nejspolehlivější, protože krátké vlny a různé odrazy a pásma ticha, tak byla ve Slovinsku. VARA je opravdu dobrá, ale právě protože je closed source a pro vyšší rychlosti přenosové je placená, tak všichni čekáme na ten projekt M17, který by to mohl trochu změnit. Abych jenom neříkal, že radioamatéři dělají něco v nouzi, nebo se proto připravují, tak existuje spousta příkladů, kde radioamatéři opravdu v nouzi pomohli. Mám tady 3, toho byly opravdu velké věci, kdy v Portoriku v roce 2017, myslím si, že to byl hurikán Maria, 4 měsíce nejela elektřina. Když nejede elektřina, tak vám dojde diesel, pokud tam teda zůstaly nějaké BTSky pro mobilní telefony, tak už nejedou ani mobilní telefony. A radioamatéři tam dovezou 1-2 antény, poměrně jednoduchou vysílačku, která funguje jako převaděč, dej k tomu solární panely a pomocí rádiových vln na typicky VHF frekvencích pokryjí třeba 100-kilometrovou oblast. Takže dobrovolníci, záchranné složky mají dost často svoje, ale na začátku, než se tam dostanou, tak dobrovolníci se mohou koordinovat třeba i s místním vedením pomocí velice jednoduché konstrukce, kterou tam ti amatéři skoro okamžitě postaví, protože tam aj jsou místní amatéři. To stejné bylo v Číně v roce 2008. Obrovské zemětřesení, nevím, jestli si to pamatujete, to je ta událost, kde jim padaly školy, kde pak vyšetřovali, proč vlastně padaly hlavně školy. A zase, jedna ta čínská země, ta oblast velice postižená, do druhého dne tam byli radioamatéři, postavili tam anténu, postavili tam převaděč a dobrovolníci se koordinovali jak v rámci té oblasti, tak i s vedením, které bylo ve vedlejším státě, nebo jak se to jmenuje u nich. Já nevím. Já jsem se jenom díval. Potom právě novinář Exler, oni když na ně použili nekvalitní materiál. To je možné, že použili nekvalitní materiál. To je v Číně. Petr Kočmář se ptal, proč padaly školy, tak řík. Ale cement za to nemůže. Je prý cement za to nemůže, že tam nebyl, ale prostě je to jeden z příkladů, kde radioamatéři postavili infrastrukturu, která v tu chvíli nefungovala a umožnili rychlý zásah v dané oblasti. Při hurikánu Katrina v Americe to byl úplně stejný případ. Sport.
Zmínil jsem, že radiomateři dělají i víc než jenom vysílání. On je to teda vysílací sport a má dvě takové oblasti. Jedna je spojit se s co nejvíce zeměmi, oblastmi, loděmi, majáky, čímkoliv, s co nejmenším výkonem nebo na co nejvíc pásmech. Těch závodů a těch pravidel je strašně moc. Jsou za to diplomy, jsou mezinárodní žebříčky, jsou mistrovství. Hodně jich pořádá RRL, což je americká radiomaterská organizace. Pak sport, o kterém až tolik lidí neví a není to úplně toto typické vysílání, takzvaného na lišku. To je vlastně orientační běh v terénu, kdy vaše body nejsou zadané v mapě, kterou dostanete, ale jsou zadané morzovkovými značkami, oni používají speciální konkrétní písmena, a vy běžíte s malým rádiem a snažíte se ten vysílač zaměřit. Jak doběhnete k jednomu, běžíte k dalšímu. Pořád se to koná, pořád to existuje, jsou v tom mistrovství. A je česká organizace, která se tím zabývá, že jestli někdo máte rádi rádia a orientační běh, možná jste se mohli podívat. Další z takových sociálních aspektů, Jamboree on the Air. Radioamatéři skauti pořádají každoročně setkání skautů na vlnách, kde se skauti z mnoha různých zemí můžou spolu pobavit přes amatérské rádio pod vedením nějakého zkušenějšího operátora. Turistika a cestování, to je zajímavý. Amatéři dělají všechno možné, takže buď, pokud jsou to vysílači, jezdí na nějaké expedice, na nějaký ostrov, kde už 10 let nikdo nebyl, a tam vysílají, ostatní se můžou přerazit, aby s nimi udělali spojení a dostali pohlednici. Sota, Hema, Iota, Gema. Sota je Summits on the Air, hory na horách. Hema jsou Humphrey, něco Awards. Lezou po horách, lezou po ostrovech, lezou k majákům, WWF je Worldwide Flora Fauna, RLL jsou zase různé takové speciální přírodní a lezecké a cestovní diplomy a podobně. Jsou na to používána malá lehká rádia s nízkou spotřebou, která už jsem popisoval, třeba MTR je ten Mountain Topper, který tam byl na obrázku. Morzovka výhodou, když chcete takhle lozit po horách, nechcete tahat kilový rádio. Musí to být co nejlehčí, včetně baterií, včetně antén. Typicky se používají tenoučky drátečky, které bohatě stačí. No a za to všechno můžete dostat diplomy a QSL. QSL je radioamatérský kód pro prosím potvrďte mi spojení. A je to také název těch různých pohlednic, které můžete dostat. Nahoře vidíte tři. Jedna je moje, jedna je za můj příjem satelitu FITSAT. Telemetrii a jedna je z jednoho nějakého závodu, nějaká britská stanice. Je tam odkaz na galerii, kde si můžete prohlédnout různé QSL-ka. Někdo to udržuje, nevím teď, odkud je. Diplomy, tady vidíte jeden, to je DX Century Club, to už jsem zmiňoval, DXCC, spojení se s to různými zeměmi, ale jsou i další. Jedna z celkem oblíbených pro ty turisty je Mountain Goat, horská koza, kterou dostanete za 1000 bodů za vysílání z hor. 1000 bodů je poměrně těžké nashromáždět. Je jich mnoho dalších, World All States, World All Continents, mnoho dalších diplomů. No a jak teda začít, pokud vás to zaujalo? Ideálně jít do nějakého radioklubu, tady v Brně je třeba OK2 KOI, ten je tady nahoře na kopci. Oni vám pomůžou, nebo nějaký jiný lokální, jsou všude. Na webu jsou materiály Českého radioklubu, což je zastřešující organizace. Členství není povinné, ale je jich poměrně hodně radioamatérů, kteří jsou členy, protože zajišťuje QSL službu. My si ty pohlednice neposíláme přímo na adresu, my je jednou za čas zbalíme do balíku, seřadíme podle zemí, pošleme na QSL službu a ti to rozdělí zase po balících do těch jednotlivých zemí a v té zemi si to jejich místní radioslužba rozdistribuje těm radioamatérům. Takže to je jakoby efektivnější blokový přenos. Není to každý s každým. No, zkoušky. Jsou i tací, co nechcou používat QSL službu a pak jsou direct QSLka, které jsou relativně drahá. Zkoušky na ČTU, dvě úrovně, novice a herec. Herec je harmonizovaný radioamatérský něco. To není úplně důležitý. Každopádně Ačko je ta hlavní, kdy máte povolení dělat všechno. Nko má nějaká omezení, neplatí pro ně ty pravidla vzhledem k mezinárodnímu provozu. A není to o tolik jednodušší, než to plný Ačko, aby to skoro dávalo smysl. Dřív to rozdělení bylo větší, takže dřív to dávalo smysl, dneska už to úplně není potřeba. Existuje jeden zajímavý web, hamsmoce.net, kde je za prvé databáze převaděčů tady v republice a za druhé jsou tam všechny otázky k těm zkouškám, včetně kdyby možnosti udělat si tu zkoušku na nečisto,
Není to oficiální, ale ty otázky jsou známé, takže jsou vypsané z té vyhlášky k tomu udělaný program, kde si naklikáte, ono vám to řekne, co jste měli správně a co ne. Takže závěrem bych jenom chtěl říct, amatérské rádio tady pořád je. Funguje pro sebe vzdělávání, výzkum, testování moderních technologií. Jenom, abych ještě tady některým lidem, kteří se ptali, sdělil, proč vlastně, co radio amatéři udělali zajímavého, tak v roce zhruba 1920, jestli si dobře pamatuju, uskutečnili například první transatlantické spojení na krátkých vlnách. V té době jim vlády řekly, používajte si krátké vlny, jak chcete, protože pro nás nejsou komerčně zajímavé, nedají se nijak využít. Dneska už to tak úplně neplatí. Takže radioamatéři dost často protlačují cestu místy, kde ostatní zatím nevidí žádný užitek. A existuje široké množství různých činností, které jako radioamatéři můžete dělat. Pokud chcete vysílat, tak to jinak nejde. Jako posluchači radioamatéři být nemusíte, ale těch oblastí, kterých se to dotýká, je opravdu mnoho, takže ti radioamatéři opravdu nejsou všichni stejní. A to je asi všechno, co jsem vám chtěl dneska ukázat. Díky za pozornost. Jestli máte nějaké otázky, tak asi teď je čas, nebo se stavte u mě u stolečku. Takže otázka, jestli se dá odposlouchávat Tetra používaná městskou policií. Popravdě řečeno, já nevím. Frekvenčně ano. Jestli už ji mají šifrovanou nebo nemají šifrovanou, nemám ponětí. Legální to je, ale nesmí se, pokud už by to šlo odposlouchávat a nebude to jenom zašuměný bordel, tak legální to je, ale nesmíte ty informace nikam dál šířit. Nikomu se nesmí sdělovat. U nás není zakázáno poslouchat rádiové frekvence. Pokud jim třeba v Německu, jestli si dobře vzpomínám, bylo to v Německu, je zakázané vlastnit přijímače, které obsahují některé předvolené frekvence. Že kdyby vás chytili s rádiem a vy tam měli frekvenci policejní, tak z toho nebudou úplně nadšení. Ale u nás toho pravidlo neplatí. Petr Krčmář se chtěl něco zeptat? Ano, já jsem chtěl, že máš přehled o vývoji počtu Aha, počet radioamatérů v České republice, tak to bohužel naprosto netuším. Protože se říkalo, že to je jako z hlediska počtu lidí, že je jako problém, že těch lidí ubývá a lidi radši paří hry a píšou se na Facebooku, než aby stavili rádio a dělali pohled. Jo, Petr říká, že se říkalo, že radioamatéři ubývají, protože lidi radši paří hry, než aby běhali po horách a stavěli rádia. Já bych tomu věřil, my vidíme to stejný i v čistém sportu, nejenom jako radioamatéři. Nicméně vždycky jsou nějací nadšenci. Takže jsem si jistý, že oproti dřívějšku opravdu lidi ubyli, protože máme internet, máme mobilní telefony, které dřív nebyly. Třeba CBčko, jak jsme se o tom bavili včera, byla náhrada za mobilní telefon, když nebyl mobilní telefon. Dneska má každý mobilní telefon s internetem. Takže ty počty jsou určitě nižší, ale pořád jsou. Situace v posledních letech ohledně rušení. Strašný. A to radioamatéři měří signál při příjmu, nebo když si hlásí signál, tak v takzvaných S-bodech, S-pointech. A S9 je poměrně silný signál. Když to je něco přes, tak přidáváme decibely. A jsme v situaci, kdy ve velkém městě hlásíte proti straně, že rušení na vaší straně je S9 plus 20 decibelů. Normálně jste byli schopni spojit se třeba v tichých oblastech S1, S2, už byla ta mrzovka slyšet, to pípání. Teď slyšíte S9 plus 20 decibelů, ten bordel z těch spínaných zdrojů a to nemluvím o tom, co se doufám úplně neprosadilo, když vím, že se to používá, to je internet po elektrickém vedení mezi zásuvkami, kdy to se šíří až na venkovní vedení vysokého napětí, mírně, ale my detekujeme signály na úrovni řekněme 10 mikrovoltů a ve chvíli, kdy vám takové obrovské vedení funguje jako anténa a rozšíří ten internetový bordel jako všude, tak to je něco hroznýho. No, stačí ADSL, když je na povrchu, že má drátek na jo, nebo ADSL na povrchu, no. No ano, rušení je čím dál horší. Ale proto se vyvíjí ty různé protokoly, jako třeba FT8, o kterém jsem mluvil, nebo Whisper, to jsou protokoly, které fungují pod hranicí šumu, na základě samoopravných kódů a statistiky a poměrně velkého výpočetního výkonu v tom počítači a to umožňuje s tím něco dělat. No. Ale rušení je.
Já jsem teda hlavně spíš konstrukční než provozní, takže já to nepotkávám až tak často, ale když pustím nějaký SDR-ko, tak a i tady jsem viděl na té anténě, na tom vodopádu, že spletli přes celý pásmo, kdy někdo něco zapnul, cvaknul vypínače nebo pustil cirkulárku, já nevím, co se tady stalo, ale prostě rušení je. Nejjednodušší vstupní ráda na poslouchání rádií. Jde o to, jestli krátkovlnná nebo VHF a vyšší frekvence, řekněme 0 až 30 MHz, anebo 30 MHz a výš. 0 až 30 MHz je trošku složitější, nicméně tam je největší problém vždycky anténa. Protože vždycky by měla odpovídat vlnové délce. Vlnová délka u frekvence 14 MHz je 20 metrů. Pokud budete dělat čtvrtvlnný dipol, tak má 5 metrů. A pokud to má být diplo, tak má 20 metrů. 5 metrů má jedno to rameno. Takže ta anténa je velká. Nicméně, pro čistě poslech, pokud tam nebude žádné vysílání, stačí třeba feritová anténa, což je vlastně ferit s namotaným drátkem. On je dostatečně dlouhý, ten magnetický materiál nebo ten feritový materiál tomu pomůže. A potom, co se týče toho zařízení, tak na VHF a výš, ty vyšší frekvence, ideálně RTL SDR, klíčenka, která stojí pár dolarů, píchne se do USBčka, má to SMA konektor a k tomu se připojí nějaká teleskopická mini anténka, tím se dá začít. Na krátké vlny, buď se dá podívat na internet, na nějaký to SDR, který je vystavený na internetu, když se tam zastavit a vyloženě ukážu, nejlepší asi to holandské, kde prostě se dá celé pásmo, se dá koukat, co tam vlastně je. Dají se koupit krátkovlnné přijímače, protože ještě donedávna i Český rozhlas vysílal na krátkých vlnách pro zahraniční posluchače a podobně a ty přijímače ještě na trhu občas jsou. A nebo existuje SDR-ko zase do USBčka, kde mám SDR-ko, které se jmenuje AirSpy, k němu je up konvertor, což je další krabička, která se před něj připojí malým koaxiálním kabelem a ona ty frekvence 0 až 30 MHz převede do toho pásma těch vyšších frekvencí a pak už se použije klasická ta klíčenka nebo jiné zařízení na ty vyšší frekvence a dá se poslouchat. A to zase stojí prostě pár desítek dolarů, takže to není nic drahého. Ten příjem je celkem bezproblémový. Tam největší problém u příjmu krátkovlnného rádia je anténa. A vždycky byla. Já nevím, jestli tady zrovna něco hodně mám puštěné. Já mám třeba toto. Aha, ono to není vidět na té správné obrazovce, tak já to zkusím přesunout, tak se mi to povede. Jo, tohle je třeba jedno z SDR-ek a tohle je pro analogové mody, to znamená digitální. Tady si můžete nastavit lower sideband, upper sideband, AM-ko, FM-ko. Vyberete si frekvenci, já tam mám 0 Hz, protože nemám připojený naprosto žádný rádio teď k tomu počítači. A ono se to umí bavit. Tohle to je konkrétně SDR-ko pro zařízení, jejichž výstup je ta IQ komplexní exponenciála, o které jsem mluvil, že je výstupem toho digitálního mixéru. Jsou i programy jako Quisk, ten puštěný nemám, ale můžu to zkusit udělat, jestli to zvládne, počkejte, já vypnu prezentaci, jestli to... Já musím najít myš, já se omlouvám, tak v prezentaci zkusíme terminál. Tak Quisk mám puštěný, ten teď vypnem. Pustíme jako RX. Já tady nemám žádný sou. To bude trochu problém, protože tu nemám... Jo. My se pak přesuneme, tohle je třeba SDR-ko pro ty klíčenky. Když máte tu klíčenku, tak v takovémhle rádiu si naladíte, co chcete, zase si vpravo vyberete modulaci a podobně. Když tak pro nějaký detail, jestli se chcete o tom pobavit a ukázat, abych vám mohl něco ukázat, tak se stavte za mnou, já tam mám i rozjetý nějaký rádio, takže se můžem kouknout. Bude všechno.